Ahoj, vítám vás u dnešního dílu a dneska budeme plést vánočku. Těsto jsem zadělala už ráno, samozřejmě tam nesmí chybět mouka, mlíko, vajíčka, máslo a droždí. A taky jsem tam dala rozinky, aby to bylo dobrý. Ahoj, jste, jsem slyšel, že pojď na vánočku, chci ti pomoct tím pletením, že jsi popletat. No, to jsi moc hodnej, Milane. Hele, tohle je Milan. Milan je vedoucí domu přírody v Blaníku a je to odborník na pletení, jak jistě vidíte z jeho fousu. Výborně, tak se do toho dáme. OK. A co jsi tam dal z třevice? No, vajíčka samozřejmě od sousedů, co mám. Ale jako taky často kupuju z volného chovu. A to poznáš tak, Milana, jo? Že v tom obchodě, když se podíváte na ty vajíčka, tak je tam takový červený kód. A když je to začíná jedničkou, tak jsou z volného chovu. Přímo na tom vejci, jo? Přímo na tom vejci.